Kristýna Štemberová, Slavia Plzeň. Na dráhu číslo 2 Michaela Trnková, Motorlet Praha. Dráha číslo 3 Tereza Grusová, Bižuterie Jablonec. Na čtyřce nikoli v rozplavbách, ale v semifinále nejrychlejší Barbora Janíčková, Kometa Brno. Dvanáct medailí z vrcholných akcí, titul mistryně Evropy, dvě olympiády, česká rekordmanka Simona Bauertová, Slavia Chomutov. Vedle Simony na dráze číslo 6 Lucie Svěcená, Jasmine Žatec. Dráha číslo 7. Doufejme a přejme jí, aby pokračovala ve svých úspěších. Izabela Zekuciová, Slavia Plzeň. No a na dráze 8 Kateřina Matošková, SPK Liberec. Důležité časové údaje. Český rekord Simona Bauertová 56-28. Český dorostenecký rekord Bára Janíčková 59-98. Co se týče limitů, tak Simona už má splněný ostrý limit do Kodaně. Ten Bčkový limit, o který bude usilovat Bára Janíčková, 1-0-0-19. Na čtyřce Barbora Janíčková, na pětce Simona Bauertová, na dráze číslo 3 Tereza Grusová a možná ještě Lucka Svěcená. To je členice plavkyň, které by měly obsadit stupně vítězů. Na jednu z nich medaile nezbyde. S velkou pravděpodobností to nebude Simona Bauertová, která už v úvodní 50 se získává na ostatní děvčata znatelný náskok. Uvidíme, jaký bude mezičas. Už podle mezičasu by samozřejmě pánové Jezbera s Bauertem dobře věděli, jak to vypadá. 27.95, Bára Janíčková 29.07. Simona Bauertová zvyšuje své vedení i na 75 metrech. Vypadá to, že do tohoto závodu jde skutečně naplno. Bytí za malou chvíli čeká semifinále Královy stovky, ale Simona hrabe. Simona opravdu chce zaplavat hodně dobrý čas. Tereza Grusová s Bárou Janíčkovou jsou v souboji o druhé místo. Simona 57.82, 1.00.10, 1.00.15. Bára Janíčková letí do Kodaně! Ono je potřeba říct, že do Kodaně letí také Tereza Grusová, protože ten péčkový limit platí pro děvčata 98 a starší. Jo, ženy, pardon. Takže Tereza, možná poletí do Kodaně, ale zkusím to jiným spojem. Takže Simona Bauertová 57.82 má potvrzený A limit na stovku znakovou, ale především se tedy přidává Bára Janíčková, která o 0,4 pokořila ten limit B, takže Barbora Janíčková z Komety Brno za 1.00.15 a Tereza ve finále stříbro 1.00.10, vynikající finále.